No tak čím začneme? No tou naší, pojď, jak mají rádi. Čím blíž jsem k tobě, tím jsem dál. Vím, že to ne. Tak je ohrané, no. Počkej, anebo... Spůr večerem tady u nás začnou ptáci spí. To hrajem teď skoro furt na pohřbech, vole, to je takové. Tak potom... Hledej, hledej, hledej mě mezi kousky popela. To jsme hrali v Urnovém háji, to ne. Tak víš co? Vím, nemluv. Vím, počkej, počkej, jste... vím, to máme rád. Nezvládám dojít k cíl. Co je? A. Vždycky natáhne, mám reflux úplně. Ten časopis, nebo? Prosince Ostravar Arena, těšíme se na tebe. Když přijdeš, budem platit velké daně. Krhut Kozub.